Martinku, nemůžu ti slíbit, že se nikdy nepohádáme a že se vždycky bude milovat tak, jako v romantickém filmu. Může se stát, že se občas budeme štvát. Někdy i hodně. Ale můžu ti slíbit, že to vždycky překonáme, obejmeme se a půjdeme spolu životem dál. Slibuju ti, že se budu celý život snažit dělat ho krásnější a plný nádherných okamžiků, abys byl šťastný, abychom my tři byli šťastní. I přesto, že budeme stárnout, měnit se a dělat chyby, budu v nás stále probouzet to malé dítě, které si chce hrát a dokáže se radovat z maličkostí. Když ti bude smutno, udělám vše proto, abys měl důvod opět se smát. Jsem pyšný na to, že můžu být tvým muž a že budu po zbytek života stát vedle tvého boku. Já ti slibuju to, co je pro mě ve vztahu nejdůležitější, a to je věrnost. Víte, jak to je. Najednou se ta vaše malá sestřička vdává a já jí přeji štěstí převeliké. Potkala Martina a občas se to zhouplo, ostatně jako všude. Vždy je potřeba pár pádů, ale důležité je to ustát. Takto se buduje vztah. Mám vás moc ráda. Za dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou paní Alenou Zárubovou. Ano. Vás, paní Alena Zárubová, za dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným panem Martinem Mertlem. Ano! Vám v tuhle chvíli s mojí novopečenou manželkou chtěli poděkovat za to, že jste si našli krátkou chviličku na to, aby tady ten nejkrásnější den v životě jste byli s námi. Vyhrála jsem.
máme prvního kandidáta. Kolik to je? A jsem strana. To jsem ještě nevěděla. Co se nastavuje? Nemůj taky, jak tohle to. Já bych řekla, že to je tam můj tatínek.